Lidi, já vás vítám dalšího videa. Dneska si tady dáme build battle po dlouhý době video podle vás. A už jsem to jednou říkal, ale radši to zopakuju. Protože teď komentáře nějak nepřibývají, takže když vždycky prostě jednou za týden bych chtěl natočit nějaký video podle vás a vydat. A jestli teda v ten den, co to budu chtít udělat, nebude žádný komentář, tak to video nebude. Takže jenom, abyste věděli. A už se teda začíná, co budeme stavět. Vyletím si. Radby. Takže. To jsem snad, ne dobrý, to jsem netočil, takže. Potřebuju na to hnědou, černou, a to je zatím asi všechno. Protože takhle na kraji udělám takový ty branky, jestli teda myslej rugby, jakože ten sport. Tak. Takže takhle bude ta branka. A tady už to může jít nahoru. Ještě asi jeden blok. Teď už to takhle půjde nahoru. Tak. Tohle udělám takhle. A tady je kolik bloků? 1, 2, 3. Ne. 1, 2, 3. Jo, a na čtvrtém to už je. Takže 1, 2, 3. Tady je ten čtvrtý. A tady to je kolik? 400 sekund. Ne. Tohle už je vyšší. Takhle nějak to je stejný. Asi jo, třeba to tak můžu nechat. Na druhé straně udělám to stejný. Třeba tady. Tak. Tady chci dát blok. A teď zase to udělám takhle do stran. Tady takhle to už je. Tak to jsou takhle ty branky. Vím, že tamto je možná větší. A že asi nejsou úplně rovně, ale to snad nebude vadit. Teď se teda musím dostat takhle nějak nahoru. A tady třeba takhle budou ty první dva bloky. A ten zbytek zničím. Tak tenhle teda taky zničím.
ještě takhle tady. A teď to můžu udělat takhle pár bloků. Tady taky. Vyplním to teda. Tak. Na to ještě 185, to nevím, jestli stihnu ještě nějakýho člověka. Zkusím to. Černá. Bílá. Nebo spíš tadyhle červenou ho udělám. Takhle tady bude stát. Takhle. Tady třeba bude mít druhou nohu. Snad to teda stihnu. Takže to měl bych to stihnout. Udělám tam radši jenom jednoho člověka, protože víc bych jich tam nestihl udělat. Nemáme ani 2 minuty na to. Oranžovou. Mám oranžovou. Ještě tady bude takhle krk. A tady bude mít hlavu. A ještě bude mít nějakou helmu. Tak takhle bude mít teda tu helmu. Já to asi nestíhám. No tak zkusím to. Takhle ze zadu dám tu helmu. Půl minuty, tak to už opravdu nestíhám. A tady takhle budem mít oči. A takhle bude mít pusu. Tady to takhle bude mít oranžový. Takhle. A tady bude mít třeba něco přes ten obličej. Ještě tady jedno. Ne, já jsem to nestihl o 2 bloky. A tady je zrovna to moje. To se mně teda nelíbí, tohle. Hlavně ten míč, ten člověk a ty branky taky moc ne, no. Takhle, když se na to koukám. Tohle nic to není. Tohle teda nevím, co má společného s rugby. Myslím si, že nic.
Tady to je zase prázdné místo. Tak, teď tam bude co? Tohle tady asi úplně nebude rugby. To tady je možná tak nějaká pláž. Tak uvidíme, kdo to vyhraje. Tohle video teda bude asi trošku delší. Tady zase nikdo není. A teď by tady mělo být ještě jedno, tady nikdo není. Ne, tady někdo je, ale ten se už odpojil. Nebo se odpojil někdo jiný. Tady jsou takhle schody. Tady je nějaký dřevěný to. To teď asi nebude úplně rugby. Kde se to dále hodnotit? Ono to zmizelo. A? Vyhrál jsem. Snad. Jo, je to moje. Jsem první, vyhrál jsem a to je z tohoto videa teda všechno. Já doufám, že se vám líbilo. Podpořte, dejte like, odběr a můžete i sdílet. Ahoj.